Zdravím všechny, udělá pevnost a já jsem to vítám od dnešního videa. Hoďte v oku do popisku na slevě G2A a my jdem na to. Zanedlouho se bohužel tady tyhle piginy v Minecraftu nějakým způsobem odpojí od bariéry a budou se snažit napadnout tady tuhle vesnici, před kterou bychom ji rádi ochránili v dnešním videu. Ale sami víte, že pigy v Minecraftu jsou pěkně nebezpečné a... Oh, mě zabila i přesto. Tak tohle byl rychlý proces. Každopádně válka ještě nezačala a máme ještě dostatek času na toto napravit. Ale vidíte to, jak moc nebezpečné ty pigny jsou? Já jsem vám to říkal. Každopádně, tohle není nejhorší, protože zatím jsou stále na místě a my máme den, takže jsme se mohli respawnout. Ale těch životů už tolik mít určitě nebudeme. No, máme se dneska nějakou truhu a lucky bloky, pomocí kterých bychom tu vesnici mohli se nějakým způsobem zabezpečit. K tomu nějaké golden spiky, tady máme kaťata, ale i přesto nás to nějakým způsobem moc neochrání. My také musíme ochránit poklad Aztéků nebo Inků. A to samozřejmě tady tento, víte jo, tady zlaté cihličky, tady úplné hromady a bloky zlata. Přesně tak, vesničané nám přispěli i zlato, abychom nějakým způsobem víc ty pigeny vyprovokovali, protože oni teď poslední dobu docela dost letí na zlato, ale ten had se mi vůbec nelíbil, víte kde po mně, potvrdák jeden, já mu dám teda, se nás tady plazí vůbec teda nebude, hele, to vůbec žádná taková. Samozřejmě je mi jasné, že ty pigeny nebudou dneska opravdu jednoduché. A že tato válka bude teda pěkně složitá. A na pytle je také to, že musím teda nějakým způsobem hodovat s prostředkama, které mi byly tak nějak určeny, nebo přiděleny teda v rozpočtu, který teda byl docela pěkně chabý. No aspoň, že mám nějaké kalhoty teda. Hele, máme nejm, hele. Piggy smrdí jak pes. Aha, tak Piggy smrdí jak. My jsme tady pojmenovali hada, ale doufám, že nás nebude chtít sežrat. Když je to náš had. Vidíte? My máme malé hadiátko. Piggy smrdí jak. Dobré, tak aspoň, že nejde po nás. Fajn. Tak malý had, pokud je neškodný a nejde po nás, mi teda nevadí, ale takovéhle pigeny, to teda není nic dobrého, hele, takže máme tady teda nějaké ty lucky bloky a my bychom dneska měli postavit nějaké pasti, ale koukám, že tady je moc věcí, které použít nemůžeme a chtěl by to páčky a redstony, takže já teda ještě skočím do vesnice pro tyto věci a brzy se vrátím, protože ty pigeny nevydrží v té bariéře věčně. Prostě za chvilku. Tak běhám těch kalhotech, ne? Bylo to velmi náročné a těžké přemluvit vesničany, ale dali nám 2 stacky leveru, 3 stacky redstoneu a 2 stacky redstone repeateru. Přislíbil jsem jim, že jakmile vlastně ty pigeny budou mrtvé, že budou mít doma kšefty větší o 50% a že jim ty emeraldy budou pomalinku proštět z nebe, takže chápete asi, že to úplně moc reálné není, ale nevadí. Hele, vím, že to jsou nějaké unlucky bloky, o kterých víme, že teda unlucky teda budou, takže bych to rovnou asi nějakým způsobem takto využil a nějak postupoval, bychom to měli jak na šefene, takže tohle byl vlastně první úroveň, druhá, tady byla ještě takováhle začátečnická, až se do ní vypustí na nás. Máme tady ještě nějaké špatné? Jo, tady tenhle třeba hodně špatný. Tady máme nějaké dobré, které bychom si teoreticky my mohli vytěžit poté, až spustíme boj, protože je docela zbytečné to nějakým způsobem vypouštět dříve, takže tady tenhle byl v pohodě. A pak tady máme nějaké náhodné lucky bloky, o kterých nevíme, co se vevnitř nachází nebo skrývá, takže budeme muset nějaké pořádné lucky block pasti. Tak já bych to asi udělal tak, že i ty pigny bych nějakým způsobem lákal na ty lucky bloky a udělal bych takovéhle, jak to jenom říct, no, takové zvláštní útvary nebo takové, nevím, takové kostovité pyramidy, či jak to nazvat. A myslím si, že pomocí nich bychom nějakým způsobem mohli ty pigny zastavit. Samozřejmě krom toho si uděláme i pořádnou spajkovanou zeď, takže dívejte se na to, jo. Krásně ze zlata, ať se to třpití. A samozřejmě také zlato by jim případně mohli ubírat více. No tak tady jsem udělal menší chybičku, tak ji rychle napravím. A to jsem teda skutečně rychle udělal. A teďka teda už teda zbývá udělat tady jenom nějaké ty spajkoše a udělat nějaké zábrany za terasy. Vidíte ty pigny, jak jsou úplně naštvané už na nás, ne? Obou, tak v tom případě už budeme připravit pomalinku ty redstony. A mohli bychom tam vždycky natáhnout nějaké random lucky bloky a eventy, protože čím víc jakoby náhodných efektů a věcí se stane, tím větší strana to bude určitě. Takže bychom to teoreticky navedli na jeden vlastně redstone obvod, který by zaktivoval jako fakt hodně těch lucky bloků a vypustil by hodně jakoby těch efektů. To by teoreticky se asi také dalo, ale teoreticky by to mohla i překazit vlastně tu dráhu, kterou jsme potřebovali, takže bych to pošefl ještě asi tímhle způsobem úplně. Ono nikdy nevíte, co ty redstone vlastně dají za efekty, nebo co tady vlastně způsobí. Také to můžou způsobit totální atomovku, těžko říct, hele. Tady to ještě pošifíme takhle redstonama. Teď zatáhneme další vlastně ty lucky bloky. Ajajaj, to jsem... Ne! Na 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 na. Hej, tak to jste viděli úplně. Já jsem měl štěstí víc jak rozumu teďka upřímně. A koukám, že brzo už ty pigny tady nevydrží a bariéra už se nějakým způsobem neukáže ochránit. No, ještě že tak, ještě že to stíháme docela dobře. Mohl bych to teda nějakým způsobem tady pošefit, přemýšlím teda jak. Mohl bych dát takovouhle jakoby nezávislou cestu, která by vedla takto úplně. A řekněme, že by vedla až tady, tak tady by byla rozvěstvená síť úplně totálně naprosto.
a spousta těch lucky bloků, takže teoreticky není to vůbec špatná věc, kterou jsme tady vymysleli. Uvidíme, hele, jak to dopadne. Uvidíme, jestli naše lucky block pasty jsou vůbec efektivní, protože ono z těch lucky bloků nám také můžou spadnout náhodné věci, což znamená, že nám může spadnout třeba healing pro ně nebo něco takového negativního. Tak vyházíme všechny prostředky, které ještě máme, z tyhle golden spiky a předpokládám, že bychom nějakým způsobem měli tyhle pigny úplně snad odstranit z povrchu zemského. Jako může se mi to jenom zdát, nebo také ne, ale tak doufám, že se mi to podaří teda, těžko říct, hele, fakt to strašně pukat, jo. Kdybych to teď úplně nemohl spustit, to by bylo docela líto, kdyby ty pastičky byly k ničemu, hele. Tak jo, já se teda na to krásně najím a myslím si, že se můžeme připravit ke stanovišti, dávám ty levry a připravit se na ty pigeny, které půjdou po nás. O hodinu později. A taky že ne, vypadá to, že to praská, tak momentíček, ale problém je ten, že ty pigeny nějakým způsobem asi tuší, že tu je nějaká pás nebo něco takového. Takže my budeme muset dělat teda ještě jednu věc a tím je nějakým způsobem přelákat na tyhle pasti úplně. S tímhle scénářem jsem až tak moc nepočítal, ale i ten se dá napravit, hele. Piginy, a jo, už nás všimli, rychle. Tak fajn, jdeme teda zaktivovat nejdříve ty lucky bloky, hele. Wow, tak to je docela brutální teda. My jsme na ně spawnuli nějakého vidra, který je chce vykillat, dobré pastičky, hele, upřímně. Nám tady dokonce spawnilo slima, takže docela paráda. Takže v tom případě je to něco jednodušší, než se teda čeká, máme to dokonce slizácky hrát a můžeme ty pigeny nějakým způsobem nahazovat z dálky, protože oni zatím po nás nejdou ani neví, že po nás mají jít. Takže teoreticky bychom ještě mohli nějakým způsobem nalákat na ty naše pasti, akorát to nechápuje, že z tady těch lucky bloků zaktivovalo tolik, ale ne úplně všechny, co se tady vlastně špatného stalo, nebo tak, jakoby, já si tu nedošel ani ten redstone, že? Moment, ne, pigino, nepůjdeš po nás, hele, já potřebuji, aha, to byly ty páky, protože dnes tady můžu něco podrbat, jasně. Tady je tolik těch redstoneů a nic není pořádně zaktivovaného, no tak to se moc nelíbí teda upřímně. To se mi, wow, pigny, žádná taková, hele upřímně, já jdu raději zpátky na svůj hrad a na to nemyslím podaří, já potřebuji se dostat tady těm TNTčkům a ne. Fajn, akorát by mě zajímalo stále, proč teda ty redstoney nemůžou být teda zaktivované nějakým způsobem pořádně. Aha, jasné, to nebylo navedeno tudíž k ním, chápete, co tím myslím, a je. Tak tohle jsme teda přehnali, sakra. Pitomí králíci nebo nějaké jiné potvory, tak to ne, spustím plán B a ten je teda odpálit tady ty TNTčky, akorát mě to zničilo ten lever, takže momentíček, plán B, započal, hávy potvory, tak se to dělá, moment, mi to tady někdo zničil ten signál, a jo, on mi to zničil tady ty signály, to jsou svině teda upřímně, hele, tak to ne, teď, zaktivovat plán B a doufám, že pěkně povybuchujete vy potvory jedny blbé. No, tu jsou všude ti guardiani úplně. No, vidím, že vydržte s ním a pohrál dostatečně, tak asi počkám na den. Další den. Mě samotného by ale zajímalo, jestli teda nějakým způsobem ty pigeny dokážeme porazit, nebo aspoň tak něco jako by v tom smyslu, nevím, těžko říct. Tohle asi ne, tohle nebyly dobré lucky bloky, tohle bylo pěkně na huby. Jak si odpalit pevnost za 3, 2, 1 teď, že úplně? Aha, jasně no, v pohodě. Ne, ten vidr tady na mě šel, to ne, hele, mě nebudeš kusit potvoráku jeden. No tak. Guardiane, blbej. Ale ta vlastně mříž mě ochránila před tím zlem. Akorát žijou dvě pigeny, což není moc dobré teda, to si mi vůbec nelíbí teda upřímně. Dokonce ne dvě, ale je jich tady více. Hele, tak víte co, využijeme ty lucky bloky. Moment, ti guardiani jdou po těch vlastně piginách, nebo se mi to zdálo? Ha, tak se to dělá, pojď sem. Tady jsem, pojď na trny. A i ten druhý, hele. A tam až tam ještě jeden, aha, jasně. Jste blbé potvory nebo co, hele. Máme jeden život a ty lucky block pasti teda moc nepomáhají, tak abych očekával teda. No pojďte na pasti, hele. Já vás nechám takhle pochcípat. No, přesně takhle. A myslím si, že i ta druhá pigina by mohla rychle chcípnout. No jo, naděláme s tebe tyho vepřovinu nějakou, tyho tlačenku, já nevím, klobásy. Prostě pojď. Připeže, ne. No pojď, hele pigino, my tě zničíme, no tak to dělám. Tak a lucky block past tě zničí. To ani není nějaký blok pas tady tohle, to je jenom jakoby napodobení na toho. Protože řekněme, že si takhle zabije, tak proč ne vloženě, jako mě to vadit nebude. Takže já napíšu, že udatný pevnost, jo, zničil 10 udatných piginů v boji. Byl to krvežízní boj, jo, skoro chcípl a padl v boji, ale nějakým způsobem porazil, tady víte realitu, jo. Realita byla taková, že jsme si počkali, než chcípne na spajcích, ale o tom už nikdo vědět nemusí, že? Ale pasti sviní tu teda hodně, teda já, samotný jediný. Hele, ty dokonce je ta šelma úplná, naštveme ji, neúplně, hele, počkejte, si s ním trošku pohraju tady. Hele, otevřeš lucky bloky, co ty na to geparde, jo? Nechceš lucky bloky? Či, zabij villagera, nechceš, aha, dobře, a asi na to kašlu, hele, nebo provokat, je to docela nebezpečné. Každopádně válku jsem vyhrál, pokud se dnešní video líbilo, rozhodně zapojte na like, či sdílení a napište mi do komentářů, co byste chtěli vidět další videu a zatím tedy, ahoj!
Fuck off! I'm a Trumpster, motherfucker.